Tématem dnešní přednášky je španělský generál a diktátor Francisco Franco, který žil v letech 1892 až 1975. Když se řekne Franco, tak to vytváří obrovské kontroverze názorů, obrovská polarizace. Jsou lidé, kteří ho absolutně zatracují jako fašistického generála a zločince válečného, který způsobil smrt mnoha lidem v době španělské občanské války. Na druhé straně jsou lidé, kteří ho heroizují a obdivují, protože porazil v podstatě republikánskou a zejména levicovou vládu ve Španělsku. Je potřeba si vytvořit takový nadhled a zkusit se objektivně podívat na tuto velice výraznou postavu španělských dějin a dát mu tu správné místo v té, řekněme, evropské a světové historii v kontextu samozřejmě té doby taková, jaká byla. Musíme si uvědomit, že Španělsko bylo velmi zaostalou zemí, byla to země, která v podstatě byla ještě do značné míry jakoby v duchu středověku, samozřejmě ne ve všem, ale v mnoha směrech, řekněme, způsobem myšlení, a některé ty, řekněme, zaostalé oblasti Španělska byly ještě skoro polofeudální, bylo to opravdu velmi zaostalá země z hlediska evropského pohledu. A o to více se nám střetly takové ty dvě základní tendence evropských dějin 19. a 20. století, a to je v podstatě levice a pravice, v tom duchu, že pravice zastávala stanovisko, že náboženství, konzervativní hodnoty, vlast, království, to všechno má být zachováno za jakoukoliv cenu a v podstatě ta společnost má být konzervována, to znamená konzervativní životní postoj, životní hodnoty byly charakterizovány pro ty příslušníky, řekněme, pravice v tom klasickém slova smyslu, ale mezi nimi samozřejmě bylo takové široké spektrum od tradicionalistů, katolíků přes příslušníky katolické církve, armády, až po výrazné fašisty, kteří se vzhlédli v tom modelu nacistického Německa a fašistické Itálie. Na té druhé straně byli takový levicoví liberálové, byli tam republikáni, socialisti, komunisti, trockisti, anarchisti, zkrátka všechny takové ty spíše levicové skupiny, ti, kteří chtěli modernizovat zemi, změnit zemi, v podstatě posunout ji směrem buď k liberálním hodnotám, anebo spíše až k těm socialistickým, než kvůli komunistickým, anarchistickým hodnotám. A ty stanoviska byly pochopitelně nesmiřitelné a v podstatě vůdcem té pravicové stránky spektra se stal právě generál Franco. A ta nebyla jistě náhoda, on celým svým přesvědčením stělesňoval ty pravicové hodnoty už od svého mládí, v podstatě se vždycky vzhlédl v to, že bude příslušníkem armády a že armáda je zárukou tradičních španělských konzervativních hodnot a že armáda je vlastně jedinou institucí, která zachová Španělsku ty hodnoty minulosti a ten odkaz předků. On byl velice bojovný, přihlásil se jako dobrovolník v Maroku. V Maroku Španělé bojovali de facto neustále války s těmi místními kmeny. On to miloval boj, proto se neustále tam bojoval. A tam na sebe vlastně upozornil, že to je opravdu velice schopný velitel, velice bojovný, že se nebojí zranění, že je příkladem pro své podřízené a že jde vždycky do čela útoku. Takže byl to člověk, který opravdu byl vojákem každým coulem a proto byl velice rychle povyšován. Velice brzy se stal majorem, to bylo v době ještě první světové války, upozornil na sebe přímo panovníka právě tím svým přístupem a stal se dokonce nejmladším španělským generálem, takže měl velice rychlý kariérní postup. Ta španělská společnost v těch 20. a 30. letech 20. století se začala výrazně polarizovat mezi levicí a pravicí a on vlastně takovým přirozeným způsobem, protože k moci se dostala republikánská vláda, která začala více pronásledovat ty důstojníky, kteří byli monarchistického a konzervativního smýšlení a mezi nimi samozřejmě byl generál Franco a když cítil, že by byl jakoby odstaven vedle
když cítil, že by tam proběhla nějaká politická čistka právě pro tyto lidi, tak neváhal a stál v čele puče proti republikánské madridské vládě. Takže ta vláda byla regulérně zvolena v demokratických volbách, nicméně mnozí příslušníci armády a tak samozřejmě to pravicová spektrum té společnosti nepřijalo toto volební vítězství a vlastně ta vzpoura proti tomu byla vlastně jakoby boj, pučistický boj proti v podstatě zákonné vládě. To je třeba celá jednoznačně vidět. Franco se zbouřil proti regulérně zvolené demokratické vládě a získal podporu, obrovskou podporu právě mezi stejně smýšlejícími lidmi ve Španělsku a od začátku mu vlastně pomáhali fašistická Itálie a nacistické Německo. Bez této pomoci by žádný puč nebyl možný a nebyl by úspěšný, protože on bez té pomoci vlastně by neměl zbraně, neměl by v podstatě jak se dostat z Maroka do Španělska. A samozřejmě tam byla obrovská pomoc z hlediska zbraní, z hlediska vojáků, které dostával, a z hlediska finančních prostředků. Takže všechny tyhle věci bylo potřeba někde získat a Němci a Italové to poskytli. A poskytli to z toho důvodu, že chtěli samozřejmě spojence, kde by posílili to svoje pozice v jižní Evropě, chtěli, aby fašismus zvítězil v další zemi a chtěli samozřejmě také vyzkoušet nové zbraně, které by se pak použily v tom nastávajícím válečném konfliktu. Takže spojilo se spoustu věcí dohromady, samozřejmě i ty pragmatické, i ty geopolitické důvody a řekněme i ta ideologie samozřejmě tam hrála obrovskou roli a ta republikánská vláda na druhou stranu zase dostávala podporu zejména od Sovětského svazu, protože ty západní vlády se tvářily, že ta válka se jich moc netýká, snažili se vytvářet spíše embargo na vývoz zbraní, nicméně to embargo bylo spíše posilou pro Franka a jeho pučisty, protože ti republikáni vlastně velice obtížně získávali zbraně, samozřejmě ten Sovětský svaz něco dal, něco Mexiko, ale nebo na světovém trhu získávali samozřejmě ty zbraně nějakým způsobem, nicméně ty demokratické vlády tam to do značné míry někdy i blokovali, dokonce někdy se zaplatili ty zbraně a nebyly dodány, v případě Francouzů se tomu tak stalo například. Jo? Takže opravdu ten postup byl trošku asymetrický vůči těmto stranám. Výhodu z toho měl spíše generál Franco, který vlastně díky tomu velice výrazně začal postupovat a zejména ty kontingenty, které přicházely z Itálie, byly velice početné. Mussolini se snažil co nejvíce posílit pučistického generála, takže dodával obrovské množství i vojáků, nejenom zbraně. Němci vsadili spíše na kvalitu, takže tam byla spíše ta Legie Condor letecká, která hrála klíčovou roli z hlediska vzdušné převahy pučistů, protože letectvo bylo dosti rozhodující, protože republikáni v tomto směru nebyli zdaleka tak silní, i když Sovětský svaz také dodával samozřejmě letadla. Co se týče toho válečného konfliktu, byl velice brutální, protože v případě zajetí mnohdy ti zajatci byli mučeni a zabíjeni, takže takové to humanitární právo tam moc neplatilo, nedodržovalo se. Ta krutost byla oboustranná, to znamená, jak pučisté, tak republikáni páchali válečné zločiny. Každá strana samozřejmě zvýrazňovala tu druhou, jakým způsobem je nelidská, takže republikáni často hovořili o tom, že frankisté vlastně zabili pokrokové intelektuály a různé významné osobnosti, zatímco Frankovi pučisté hovořili často o tom, jak jsou vražděny jeptišky a mniši v klášterech, jak jsou v podstatě zohavováni, mučeni, jak jsou likvidovány kostely a další zločiny, kterých se dopouštěla ta druhá strana. Pravdu je třeba vidět tak, že obě strany se dopouštěly těch válečných zločinů a je třeba vidět vyváženě v tom smyslu, že občanské války bývají zpravidla krutější než jiný typ válek, takže to byla velice, velice krutá a nelítostná válka. Dalším problémem trochu bylo to, že ta strana generála Franka byla v podstatě sjednocena, ona měla prostě jasného vůdce. Generál Franco byl vůdce pučistické strany a všichni tak nějak se podvolili jeho autoritě na té straně, i když také byli názorově rozdílní na straně té pravice. Nicméně levice
mezi sebou často i bojovala, dokonce nebyly byly časté i boje mezi anarchisty a komunisty a dalšími těmi skupinami mezi sebou navzájem, takže oni nebyli moc jednotní. Dalším problémem bylo, že Sovětský svaz do toho velmi výrazně zasahoval. Stalin tam dokonce chtěl dělat politické čistky, takže tam probíhaly takové ty různé stané soudy, kde byli lidi odsuzováni k trestu smrti. Takže jednoznačně můžeme říci, že ta republikánská strana prostě neměla nějakého jasného vůdce, byla nejednotná a i díky tomu tam byly obrovské problémy. Oni dostávali pomoc ze zahraničí spíše ve formě různých sbírek, a nebo dobrovolníků, byly tam ty interbrigády mezinárodní z Československa, tam přišlo několik tisíc interbrigadistů, kteří bojovali vlastně v té republikánské armádě proti frankovým fašistům. A tam byly takový ty hesla, jakože vlastně, když se bojuje za Madrid, tak se vlastně bojuje za Prahu. Bylo to opravdu v předvečer té druhé světové války a byla to taková jakoby malá válka, která byla předehrou k té velké válce. A v současnou době, když máme tu občanskou válku v Sýrii, tak ji do značné míry můžeme připodobnit k té válce ve Španělsku, protože i ve válce v Sýrii se zúčastňují ty jednotlivé mocnosti, jsou tam zastoupeny, jsou tam samozřejmě různé zbraně, které tam proudí do této oblasti a je to taky velice krvavý konflikt, který už stál v Sýrii, to stálo více jak 200 tisíc obětí. A samozřejmě i ta občanská válka ve Španělsku stála statisíce a statisíce obětí. Byl to opravdu velice, velice krvavý konflikt. A jak už jsem o tom hovořil, těch zajaci se příliš nebrali a všichni byli likvidováni. Ten přístup, řekněme, pučistický byl i více organizován z hlediska toho vojenského. Sehráli tam velice důležitou roli němečtí poradci, němečtí vojáci. Nebyla to jenom Legie Condor, byli tam samozřejmě vojáci pozemních sil, byli tam různí odborníci, kteří chtěli vyzkoušet všechny nové zbraně, které nacistické Německo vyrábělo, takže samozřejmě i německé tanky se tam použily a další výzbroj a velice se osvědčili, takže takový ty zárodky německého Blitzkriegu, který se pak samozřejmě realizoval teprve v průběhu druhé světové války proti Polákům a zejména potom v západní Evropě a v počátečních stádiích války proti Sovětskému svazu, tak tohle všechno se realizovalo ve Španělsku, takže tam začíná vlastně ta doktrína té bleskové války a všechny ty německé vlastně, řekněme, přístupy, které byly velmi, velmi progresivní. A Franco se jim nebránil, Franco naopak chtěl, aby se to použilo a neustále zdůrazňoval, že potřebuje další a další materiální německou pomoc. No, něco za něco, on samozřejmě za to musel něco poskytnout. Ty území, které v pučisté ovládli potom samozřejmě příslušníci německého hospodářství, německých koncernů, takže veškeré ty suroviny, které se těží ve Španělsku, tak samozřejmě to všechno pak putovalo do Německa a do Itálie a muselo se z toho jakoby zaplatit ten válečný materiál, který tyto státy Frankovi poskytly. Ti pučisté samozřejmě, oni měli čím dál více převahu, protože ta materiální pomoc byla jednoznačně čím dál vydatnější, taky těch vojáků, kteří tam přicházelo, bylo stále více. A i z hlediska toho vojenského velení byli stále lépe organizováni, zatímco republikáni se oslabovali těmi svými vnitřními frakčními boji. Guernica se stala takovým symbolem, bylo to vlastně město v Baskicku, které bylo bombardováno tou Legií Condor, bylo totálně zničeno a stalo se takovým tím symbolem jakoby toho nacistického barbarství, protože ti Němci opravdu už se tam taky výrazně podíleli na těchto válečných zločinech a Picasso vlastně namaloval takový ten známý obraz Guernica, který je světoznámým a byl takovým symbolem, něco jako se staly třeba naše Lidice, tak to byla Guernica, se stala vlastně jakým tím symbolem toho fašistického barbarství a předznamenáním toho, co se stane v tom dalším válečném konfliktu, který samozřejmě bylo cítit, že přijde a v tom, v té španělské občanské válce se tam všechny ty věci vlastně začaly jednoznačně projevovat. Samozřejmě taková ta izolace se tam také projevilo to, že oni pak neměli přístup k důležitým přístavům, oni byli izolováni od těch důležitých středisek a v podstatě ten jakoby kruh se uzavíral. Tady je třeba zdůraznit, že Portugalsko nebylo neutrální, byla tam diktatura Salazara a Salazar vlastně dělal všechno proto, aby podporoval pučisty, protože on byl taky takový, ten jeho režim byl, řekněme, fašizující anebo velice pravicový
a autoritativní a on vlastně sympatizoval s Frankem a dělal všechno pro to, aby v toho Franka podpořil, takže to byla taky taková logistická základna pučistů v tom sousedním Portugalsku a to samozřejmě sehrávalo velice, velice, velice důležitou roli z hlediska toho, té porážky té republikánské armády, která se tak dostávala do stále větší a větší izolace a samozřejmě tam byly i další ekonomické problémy, protože ti republikáni pak měli málo potravin, aby byli schopni vůbec nějakým způsobem uživit to obyvatelstvo, které jim podléhalo na tom jejich území. Musíme si uvědomit, že byla totálně rozvrácená ekonomika a to Španělsko jako jednotný ekonomický systém prostě přestalo fungovat, takže ten rozvrat tam byl prostě děsivý, ten rozvrat a to Španělsko samo o sobě velmi chudý stát, ještě mnohonásobně schudlo, takže to byly opravdu totálně zničená země a pak se samozřejmě ty lidi, kteří ke konci toho konfliktu, ti republikáni, kteří byli ještě Frankovým vojskem zajati, tak byli všichni postříleni, takže tam opravdu byla velice, velice brutální čistka po tom vítězství té frankistické strany na konci toho konfliktu. To se jednoznačně projevilo. Na druhou stranu samozřejmě tam byl takový až fanatický a antiklerikální přístup těch republikánů, tady likvidují Ježíše Krista, jeho sochu, snaží se samozřejmě symbolicky dát najevo, že to křesťanství pro ně nehraje žádnou roli, chtěli v podstatě ateistický stát, chtěli zakázat kláštery, kostely, křesťanské náboženství. Víme, že Španělsko je známo tím, že to byla taková tradičně katolická země, která byla velmi konzervativní a v tomto smyslu ti republikáni nebo ty části republikánů, kteří byli velmi ateisticky zaměření, tak pochopitelně šíleným způsobem popudili ten zbytek toho španělské konzervativní společnosti, která samozřejmě hrozně nenáviděla, protože samozřejmě byla hluboce věřící a z hlediska potupy těch symbolů hrálo obrovskou roli pak samozřejmě v té revanši, jakým způsobem se snažili těm republikánům pak pomstít. S dalším symbolem té republikánské armády bylo masové nasazení žen, byla tam taková ta emancipace, snaha, aby ženy co nejvíce samozřejmě se osvobodily od té, řekněme, minulosti, zatímco ta druhá strana naopak zdůrazňovala, že žena má být absolutně podřízena muži a samozřejmě ty konzervativní hodnoty tam zase sehrávaly tu klíčovou roli. Na konci toho válečného konfliktu 1939, když tedy Frankovi vojáci zvítězili a porazili ty republikány, tak si Hitler myslel, že bude vděčný Franco za všechno, co tedy Německo pro ně udělalo, aby mohli vyhrát tu válku. A samozřejmě bude souhlasit s tím, že Španělsko vstoupí do válečného konfliktu na straně osy, že se přidá k ose. To byl Hitler přesvědčen. Ale tady se hluboce mýlil. Generál Franco chtěl vyhrát občanskou válku, chtěl spolupráci s fašistickou Itálií a nacistickým Německem, to jistě chtěl, protože potřeboval zbraně, potřeboval vojáky, potřeboval zvítězit. Nicméně, když zvítězil, tak byl velmi pragmatický a myslel na to, že potřeba teď to Španělsko nějak uchránit toho válečného konfliktu, argumentoval pochopitelně tím, že Španělsko je totálně zničeno, zdevastováno, že tam jsou obrovské ztráty na životech, že tam vlastně nic nefunguje a že je potřeba, aby nějakým způsobem ten stát se obnovil a že bude potřeba mnoho let na svoji regeneraci, obnovu. A zdůrazňoval, že Španělsko v žádném případě nevstoupí do války na straně osy. Několik hodin s tím Hitler jednal, později někde poznamenal, že si radši nechá vytrhnout několik zubů, než po druhé by jednal s Frankem. Tím chtěl jakoby naznačit to, že to jednání s Frankem bylo velice, velice obtížné pro něho, nepřesvědčil ho a hlavně ten Franco si jako de facto uchoval takovou si neutralitu Španělska během toho válečného konfliktu. On sice spolupracoval s těmi státy osy, to ano, Modrá divize byla nasazena v Rusku, to byli jakoby ti dobrovolníci španělské armády, kteří se rozhodli tedy bojovat po boku nacistického Německa v Sovětském svazu, tak ano, Modrá divize existovala, ale to byli dobrovolníci, to nebyla španělská armáda jako celek, to nebyl španělský stát. Jo, takže tímto způsobem on velmi pragmaticky se orientoval, nechal samozřejmě námořní základnu Gibraltar britskou na španělském území, tam ji taky nezlikvidoval a v tomto smyslu stále uchovával takový ty zadní vrátka, co by kdyby. A byl velmi pragmatický a to se mu vyplatilo, protože samozřejmě ono došlo k tomu, že Němci začali prohrávat a oni samozřejmě museli přemýšlet o tom, co bude dál.
A Franco, ku podivu, přestože samozřejmě tam byli političtí vězni ve Španělsku z té občanské války, tak nechával spoustu uprchlíků z Francie přejít přes své území a nechal je zachránit spojenci. To znamená, nepronásledoval Židy, Židé utíkali z té okupované Francie, utíkali ti komunisté, političtí vězni a tak dále. A to všechno nechal jakoby probudit, nicméně jenom ty svoje vlastní odpůrce ve Španělsku pozavíral, ale ty zahraniční nechal být a mohli projít přes Španělsko do Portugalska a později třeba do Velké Británie. A spoustu sestřelných pilotů se tak zachránilo. Bylo zcela zřejmé, že pragmaticky spolupracuje a rozhodně se netváří velmi nepřátelsky té spojenecké straně a počítá dokonce s tím spojeneckým vítězstvím. A tento přístup se mu velmi vyplatil, protože jako jediný z těch diktátorů v Evropě, kteří vlastně nějakým způsobem spolupracovali s Hitlerem, tak přežil. Nejenom, že přežil fyzicky, ale přežil u moci. To znamená, on zůstal u moci i po skončení druhé světové války a pokračoval jako neomezený vládce Španělska, diktátor, caudillo, který vlastně vládne neomezenou mocí, prostě je schopen neustále určovat, jak se Španělsko bude dále vyvíjet. A ten režim sice nebyl tak úplně brutálně fašistický, on se pak postupně uvolňoval, nicméně to byl stále autoritativní režim, který vlastně stále vycházel z té ideologie fašizující tak, jak vlastně byla sformována v těch 30. letech. I když tam je potřeba stále zdůraznit jednoznačně, že Franco byl zejména autoritativní, velice konzervativní a velice zbožný katolík. A to Španělsko těch řekněme 50. 60. let, ale zejména těch 50. bylo uzavřeným katolickým státem, kde v podstatě žena neměla žádnou moc, ona nesměla mít ani konto v bance, musela poslouchat svého muže nebo bratra, v podstatě by se nemohla ani rozvést, nemohla mít potrat, prostě tohle všechno bylo zakázáno a jakákoliv ta emancipace žen tam byla vlastně potlačována, takže takovým byl režim generála Franca, byl to takový tradicionalistický katolický režim, můžeme v trošku nadsázkou říct taková evropská Saúdská Arábie, Evropská a Saudská Arábie. Samozřejmě ten katolicismus nebyl tak striktní jako zákony šaria v Saudské Arábii anebo vahábismus, tak jak to tam praktikují saudští vládci. Nicméně vidíte tady podobný symbol. Generál Franco se stal přítelem Spojených států amerických, v tomto případě prezidenta Eisenhowera. A stejným způsobem funguje saudsko-arabský režim, který je přátelsky nakloněn prezidentům Spojených států amerických. Je to lhostejno, jestli je u moci Bush, mladší, starší, případně Obama, všichni jsou přáteli z Saudské Arábie, byť je to středověká monarchie v jakémsi modernistickém hávu. A podobným způsobem generál Franco ten svůj autoritativní, fašizující katolický stát vlastně chránil těm vnějším vlivům tím, že spolupracoval se Spojenými státy americkými, protože ti tam mohli mít pak vojenské základny, samozřejmě mohli vojensky spolupracovat. A generál Franco byl zejména zapřísáhlým antikomunistou a nepřítelem Sovětského svazu, tak samozřejmě z hlediska studené války bylo možné ho využít jeho služeb, tak v tomto smyslu jednoznačně měl svoji hodnotu tento generál, tento vůdce španělského národa a proto bylo potřeba s ním udržovat velice přátelské vztahy, což se samozřejmě dělo. Ono se ten režim postupně začíná měnit, on se začíná liberalizovat v těch 60. letech, tam byly takové dvě, řekněme, velké skupiny v tom režimu, jedna byla taková tradicionalistická, velice, velice konzervativní a ta druhá strana byla zase taková už progresivnější, která chtěla liberalizovat ekonomiku. Oni pak jako zvítězili a v těch 60. letech byl naprosto bezprecedentní ekonomický vývoj ve Španělsku, to znamená obrovským způsobem se zvedla životní úroveň, turistika se začala rozvíjet, vznikaly další pracovní příležitosti, sektor služeb. Tohle všechno mělo samozřejmě obrovský vliv na to, že ten režim se vnitřně proměňoval, liberalizoval, pak se některé věci uvolnily, někteří političtí vězni byli propuštěni a ten režim zkrátka už nebyl tak represivní, jako samozřejmě v těch počátečních stádiích. A sám generál Franco to inicioval, to znamená, byly to takové ty reformy, které vlastně on sám umožnil, protože ke stáří si uvědomil, že potřeba nějaké nástupnictví, Španělsko se stalo monarchií
a byl si vědom toho, že nemůže přežít v té naprosté uzavřenosti a konzervativnosti. Jo? Takže tam je to také taková ta demontáž toho vlastního jakoby režimu, která vlastně začala probíhat, zejména už před jeho smrtí v roce 1975. Takže v těch 70. letech už je to takové to poslední stádium režimu, který postupně taje, proměňuje se a de facto je to řízeno generálem Frankem, který počítá s tím, že po jeho smrti dojde k celé řadě změn zásadnějšího charakteru a de facto on připravuje ty změny, on se na to tak nějakým způsobem snaží připravit celou tu společnost, aby ty změny nebyly náhlé a aby nedošlo k destabilizaci celého politického systému ve Španělsku. A to se mu samozřejmě dařilo a v podstatě bylo to takový velkolepý pohřeb zase v takovém tom katolickém duchu, stejně jako byly pohřbíváni ti katoličtí králové ve středověku, tak v podstatě takhle byl pohřben generál Franco, takže to byl takový obrovský symbol křesťanský, katolický a byl to takový ten symbol, že on je ten poslední velký španělský katolík a z jeho smrtí se to Španělsko začne proměňovat. A to se samozřejmě také stalo, protože ty změny potom byly zase ne revoluční, ale evoluční, takže ten přechod k té španělské demokracii byl velice poklidný, velice kultivovaný a velice bezproblémový. A kdo to umožnil, byl jednoznačně generál Franco. Samozřejmě ty jeho sochy potom postupně začaly mizet. Začíná samozřejmě taková ta postupná, jakoby plíživá defrankizace společnosti. Dá se říci, že v roce 2016 už jsou tam jenom minimální stopy po režimu generála Franka, takže rozhodně nedošlo k žádné revoluci, žádné nějaké výrazné proměně, ale zase to byl takový postupný ústup z hlediska toho, že španělská demokracie se stává vyspělou demokracií a samozřejmě dnešní španělský stát je spíše zemí, která se snaží chápat některé prvky pozitivní u generála Franka, samozřejmě některé negativní, a snaží se jakési vyvážené zhodnocení této výrazné španělské osobnosti. Děkuji vám za pozornost.